Ahoj, dobrý den. Vítejte u podcastu Drive in Life. A dnešním hostem je Honza Vávra. Alias Krejčík Honza. Ano, prozradíme možná i něco dál. Autor znělky. Ne autor, nahrávač znělky. Tak a už nám do toho hází vidle, vidíte, nečeká ani dotaz, protože tohle všechno se dozvíte v průběhu našeho podcastu. No. Tak vítám u nás dnešního hosta, kterým je Honza Vávra. Ahoj. Ahoj. Ahoj Pepo, ahoj Míšo. Ahoj. Pepu znáte. Ahoj všichni. Tak Honzo, já bych tě představil, ale pak bys mě doplnil samozřejmě. Ty seš hudebník, bubeník, podnikatel s elektromotory, co vím, divadelník, producent, děláš muzikál. Skladatel. Otec. Zvukař. Jseš i děda třeba? Manžel děda, no, jsem. Tak povídej, tak co vlastně, jak to začalo všechno s tebou? Takových profesí najednou. Jak to začalo všechno? Prosím tě, já budu se dívat, mám mluvit tam nebo na tebe? Ne, kamery si nevšímáme, a tak nám říká pan režisér. Jak to začalo? Myslíš vůbec? Tak jsem se narodil. Tak ses narodil. Mamince jsem se narodil. A představ si, že jsem se narodil 1. ledna 1968, takže mi je 57 roků. Za 10 minut 12, 1. ledna, nový rok, a oni tam v Nymburce na porodnici bumbali trošku a už měli zavřenou knihu a napsali mě až na 2. A já s tím celý život protestuju, jakože jsem narozený 1. ledna 1968. A když jsem to přepsal na Facebooku, tak to všichni respektují, už mi gratulují 1., tak je to dobrý. Ale na matrice se mi to nepovedlo. Takže jsem se narodil a můj táta byl saxofonista, klarinetista, hrál v Nymburce v Nároďáku, kromě toho měl kapelu v Nároďáku, dělal ředitele Nároďáku a měl na starosti i divadlo nymburský. A já měl čestnou stupenku. Víš, to by se ti dneska líbilo, ty máš rád muziku, víš, že chodíš na koncerty, na všechno. Tak si, Pepo, představte, že já jsem měl čestnou stupenku, to byla takováhle kartička vorámovaná červeně a ta platila do Nároďáku v Nymburce, do divadla, na bydýlko, protože v divadle nahoře, to ty nepamatuješ. Do Hálkova divadla. V Hálkově divadle v Nymburce nahoře byla lavice, taková sice polstrovaná, ale nebylo tam jakoby opěradlo, víš. Sedci na lavici a to mi platilo tam, takže když byl Olympik v Nymburce, Olympik ulice, ten projekt jejich, že jo, tak já seděl nahoře v divadle na balkóně, vstupný jsem neplatil, protože jsem byl syn ředitele Nároďáku, že jo, a divadla a měl jsem tu čestnou stupenku, takže jsem byl na Turbu. Tak to je škoda, pardon, že tě přerušil. Kulturák, v Nároďáku. Takže na tom Olympiku jsem já byl v roce 1984 taky. No počkej, tak a kolik ti bylo? Co tady nebudeme prozrazovat. No ne, já nevím, ty jsi mladší, ne, ale jsi o trošku mladší. Dobře, no, takže... Tak jsi tam byl taky v tom divadle? No tak nevím, jestli to teda bylo na stejném koncertu. No asi jo, a platil jsi vstupenku? No určitě táta platil vstupenku. No vidíš, já jsem mohl, takže já byl na Katapultu v Nároďáku, na Turbu v Nároďáku. Víš, viděl jsem tyhle kapely, co jezdili do Nymburka a ještě jsem já měl tu možnost, že jsem chodil do šaten. Takže tím, že byl táta ředitel, tak já jsem prostě viděl tyhle hvězdy jako v šatně, jako že jsem mohl chodit jako za nima, tenkrát jako kluk, jo. Takže tam se něco v té hlavě... Nevím, a ještě k tomu Honza a Vašek Neckářovi jsou tátovi příbuzný, jo. Tátova babička a Neckářů babička byly sestry, jo. Takže jsme příbuzní a ještě k tomu táta byl s Honzou Neckářem na vojně, jakoby se svým jako prabratrancem, rozumíš, jo? Takže prostě tam jsou tyhle ty. No a táta mi koupil bubínek a hajtku. Víš, co je hajtka, ne? To jsou takový ty plechy proti sobě. Víš, co to je? Ty to víš? Víš, Pepo, co je hajtka? Víš to? Jo. A to hodně lidí neví, co to je hajtka. Jo? Takže plechy a jenom bubínek. No a starý Hampl, bubeník, mě učil na bubny. Chodil k nám domů do kolonky, aby byl v kolonce a měl jsem ten bubínek a tu hajtku a on k nám přišel vždycky a učil mě ty základy, když mě bylo 6 třeba. No a pak jsem šel do hudebky, ale nemohl jsem na bicí, že jo, to prostě já jsem musel na piano, takže jsem chodil kryšavý, tam mě takhle mě mlátila přes prsty, když jsem neměl dobře postavený ruce. Tam tě poslali do hudebky, jasně, protože všichni soudruzi, učitelé byli tátovi spoluhráči z kapely, že jo, Jirka Beneš, Vašek Havlas, prostě všichni, co tam učili,
Jo, a ještě tam byl pan učitel, který tátu učil na klarinet, jakoby, jo, víš, jak to myslím. Jo, takže táta nikdy neučil, ale chápeš to, že ředitel divadla nároďáku, ředitel hudebky a všichni ty muzikanti, Nymburk, okresní město, víš, jak to je, to se všichni znají, že jo, hrajou spolu v tanečních, pak spolu hrajou v divadle, pak spolu hrajou na čajích, pak spolu hrajou na plese, rozumíš, a děti tam chodí. Jo? Takže teď už tomu rozumím. Soudruh, učitel, Havlas, rozumíš? Teď už tomu rozumím pro všechny ty profese, který vlastně ty teďko, nebo se jima prošel, tak ty se vlastně okoukal už mládí. Doma se hrál jazz, doma se hrála dechovka, swing se hrál doma, jo. A teď si vem, že mě bylo 6 roků, já se učil na bicí, šel jsem na piano, jo. A byl jsem na piano v hudebce, u Tyryšaví 2 roky a všechny tam znáš, no. Ale piano mě nebavilo. Taky otázku nějakou polož, abych furt nepovídal. Ale jsme na konci! Ale my už jsme vlastně na konci. Tak protože, ahoj, tak mějte se krásně. Protože on za to já jsem to přejel, mělo to trvat hodinu, no. Ne, víš, já otázku Honzovi, to když si telefonujeme, tak to není jednoduchý, protože on to mluví a já vlastně nemám kdy položit tu otázku. Pánové, není tajností, že vy už se znáte nějakou dobu? No. Kdy začala vaše spolupráce? No jak to vlastně všechno začalo? No tak jako opravdická spolupráce začala na dětských dnech, když vlastně ty už byl jakoby ve firmě, že jo, a to chceš tam dlouho určitě, to já nevím ani jak dlouho děláš spolupráci, já jsem tenkrát vlastně, když jsem dělal klid, jako to moje divadlo, tak jsem zjistil, že ty už jako děláš jako ve firmě a začali jsme na velkých akcích pro děti pod hradbama, že jo, po té době. Jako spolupracovat jako tak. No a pak si Michal vlastně udělal kapelu, že jo, a tyhle ty věci, a tam se o to určitě bavím dál, ty další projekty, ale začali jsme vlastně spolupracovat, jsme začali, člověče, ale už ne, když jsme dělali kapelu, když jsme spolu hráli v kapele, ale to byla spolupráce, jakoby muzikantská, ale firemně spolupracovat jsme začali až prostě na mých dětských dnech, si myslím. Ale známe se? Jak dlouho, Michale? Tak Honzo, kdy myslíš, že jsme se seznámili? No já myslím, že jsme se seznámili někde na zábavě, já na jevišti, ty pod jevištěm, a možná ještě dřív někde? Já si myslím, že to bylo takhle. Počkej, moje máma dělala s tvojí mámou práci. Tak jsem čekal, jestli si na to vzpomeneš. No jo, ale neříkej, jsme se potkali u mámy mojí a u mámy tvojí v práci, jo? Pravděpodobně ano, ale o tom já moc, jako, to si nějak moc nepamatuju. To jsme vykal ještě. A jinak teda poprvé jsem já tě viděl, jak jsi to popsal o tebe na pódium, já pod pódium někdy kolem roku 1990. Kolik ti? No, dobrý. To už jsem byl rok na světě. To ti byl rok? Podívej, takže když jsme se seznámili, už byl Pepa na světě. To znamená, no a co my jsme všechno teda společně organizovali a vymysleli? Tak si myslíš, když začneme úplně teda od té doby, co jsem tě viděl na tom pódiu, tak jak to, že ty jsi mě nějak jako taky všem nebo co? No tak to poznáš. Když se podíváš dolů z jeviště, tak 300 lidí, na vás chodilo 500-600 lidí. Až budeš na jevišti tak dlouho jako já, tak se podíváš a poznáš, jenom očima se podíváš a poznáš, kdo je na stejný jako vlně, nebo kdo to dělá, nebo kdo je muzikant, nebo kdo, to fakt poznáš, jo. A na tobě já jsem viděl, že ti to strašně zajímá, jako by ta muzika, a že to máš strašně rád, že jo. A ty si, já nevím, jestli jsme tě vytáhli zpívat na jeviště už tenkrát. Ano. Že jo, ještě s dvěma vlasama, ale já nesmím říkat to jméno, jak jsme ti říkali, nebo můžu. Co? Asi je to tady bez jak to říkáme? Můžeme jako to říct. Bez cenzury, tak asi je to na tobě. Dobře, no. Habera jsme mu říkali, protože tak vypadal, měl dlouhé vlasy a vypadal jako Habera z týmu. A to se chytlo, ale že jo? Že ti tak říkají Habera, ti říkají i kamarádi, ne? Jako kamarádi ne, muzikanti. Ale nějaký děti muzikantů třeba, nebo tak. Ti říkají Habera, že jo? No, už to jo, to už ti říkají, to je Habera prostě, to není. No. Takže já jsem udělal takovou věc, že jsem si teda opravdu jako tu jednu písničku od toho týmu naučil a pak jsem teda jeden okamžik tam k vám vlez a o přestávce jsem si před těma 400 lidma prostě dal bez kapely, že vy jste to neměli natrénované. Ne, jsme neměli noty. Ale na co jste noty měli a co jsme teda dlouho vlastně spolupracovali, byl jsem jako host na ty 1 nebo 2 písničky. Landej od Valastových věcí, viď? A ještě jedna byla vždycky? A ještě jeden Chameleon. Chameleon si zpíval, vlastně tu verzi Briket od Rakajnu, že jo, Brikety. Takže takhle jsme se vídali každý týden a pak teda nevím, co
Pak jsme vás měli... napadlo, pak jste mě řekli, jak No my jsme potom s Matějem, s Romanem Veselým, co hraje v Roxoru a taky hrál v Telegrafu a vlastně bývalý původní Chaos, jakoby, co jsme začínali v Prasečáku ve všech chlapech, když nám bylo 15, tak jako to byl Matěj, já a Tomáš Pilař a my jsme vlastně scháněli jakoby zpěváka a zkoušeli jsme, že jo, takže tam chvilku zpíval Seb Lupy, tam byl, myslím, že zkoušel zpívat, pak tam byl ty a zpíval si s náma v Red Penguin. A Red Penguin se to jmenovalo, protože můj sex říkali rezavej tučňák, víš, protože měla rezavý vlasy a měla studený nohy. Takže podle ní jsme pomenovali. To nevíš? Ne, tak tohle nevím. Ne, to je dobrý, tak a to takhle vypadá. Takže se mě totiž ptá, jako co jak to vzniklo? Ano, rezavý tučňák a já byl Reze, když jsem byl malý, my jsme všichni byli jako, oba jsme byli jako rezaví, i Martin náš, jako má vlastně rezavý vlasy, víš, Lucinka, jako moje dcera nejmladší, taky. Jako teď to tak nějak, teď to není teď by to diváci jako už jako nepoznali. Teď jenom kluziště, ale měl jsem rezavý vlasy. No a Red Penguin bylo podle mojí ségry rezavý tučňák. A tam Míša zpíval, ale víceméně to skončilo ve zkušebně. Tak to byl rok 1994. 94, myslíš? Jo. To byl naprosto, protože našel jsem kazetu z toho roku. Takže to je 94. No tak pak se přesuneme dál o x let, o 10, o 20 možná, vlastně 20, kdy ty si tady zmínil kapelu Chaos a vy jste to nějak rozpustili, protože vím, že ty jsi pak taky organizoval to, co já moc nemám rád, to byly takový ty technodiskotéky a podobně. No ne, normální diskotéky, No tak tenkrát byl boom v těch 90. letech, že prostě se roztočili CDčka. No a já měl pod sebou vlastně 10 DJů, Tomáš Březina, prostě kluci, Jirka Štěpán, měli jsme Hotel Král v Lisí, jakože, že bylo třeba každou sobotu, každý pátek sobotu bylo 10-12 diskoték. Tam začalo tvý podnikání, dá se říct. No jo, tam začalo mý podnikání, když jsem koupil repráky a jak říká, kdo to říká, někdo, myslím, že Jirka Štěpánek z rádia KIS Delta, tak říká, že jsem pás discjockey, že jsem byl pasák discjockeyů. No, tak si vím, že jich bylo 12, že bylo třeba 12 akcí a že hráli i šoféři, když jako a jezdilo auto spojka a vozilo CDčka, který nikdo neměl, tak je převáželo, aby tu písničku pustili, tam zahráli. Jo, protože se tenkrát nebyly ještě kopírky, že jo, a nesmělo se to v žádném případě. No a takže prostě CDčko se vzalo a jelo z Boubnic do Kostomlat, do Nymburka nahoru na Zimák a takhle jako přejelo a někdo zavolal, že nemá tohle, no a takhle se to posílalo. To je dobrý. Takže ty jsi zavinil to, že ta živá muzika... Ne, nezavinil. Hele, kdybych to nezavinil já, takhle, kdybych se na tom nepřiživil já, tak by to udělal někdo jiný, Míšo. Miloš Obdržal, s kterým jsem hrál v NBA, to byla moje vlastně první, po Chaosu, jako první zábavová kapela, kde teďka je to Fortuna. Jestli víš, ta kapela, tam zpíval Miloš Obdržal. A musím ti říct, že v těch 90. letech, to já už jsem byl zpátky z vojny, a v NBA už hrál Mirek Ferdinand, co hrál v Hrsti s Markem Zeleným a potkal jsem Miloše a Miloš mě nemohl přijít na jméno. Teď už spolu mluvíme, už jsme spolu promluvili, ale on přesně, jak to říkáš ty, mě jakoby nenáviděl za to, že jsem prostě měl ty DJ a že to zabilo jako zábavovou muziku. Ale je pravda, že ta zábavová muzika, vlastně co se hrála, tak to se hrálo hlavně proto, protože tady nebyly prakticky kapely živý, jako kluby, jako který by hráli svoji muziku moc. Víš co, byly tady buď to profi kapely, nebo pak kapely, které hrály tancovačky, že jo. No a lidi začali chodit do klubů, začali chodit na diskotéky, bavili se jinak. A já jsem právě tomu Milošovi tenkrát říkal, hele, kdybych to neudělal já, tak se toho chytil někdo jiný, akorát, že na mě nadáváte. A já jsem ty DJ měl, a to byl začátek podnikání, tak jsem si vem, že jsme prostě měli 2 diskotéky, jedna byla v Kostomatech, druhá v Boubnicích a bylo tam, já nevím, dohromady tam bylo 12 lidí, třeba jako 600 tam, rozumíš, jo? A takhle to bylo, anebo v Čilci, kde je kapacita 150, tak to bylo 350 lidí. Tak sledují nás diváci z celé republiky, takže... Čilec, to je u Nymburka, ale bavíme se o regionální záležitosti, jo, jako o regionální záležitosti, ale vemte si, že vlastně vesnice, kde je
sál, který je pro 150 lidí, tak bylo 100 lidí vevnitř, Míšo, a 300 venku. Jo. No. A to byl velký jako boom a to jelo. A ty lidi, a zase ta generace, jako vy jste vyrostli na chaosu, jakože říkáte, jakoby, že chaos nás jako to, tak zase ta generace těch 90. co byli ty lidi, co jim bylo, ty děcka, co jim bylo 15, tak chodili právě a oni mají rádi právě toho Haberu, který tam ten Tomáš Březina hrál, ten tým, ty písničky a tohleto. No a já jsem ještě hrál jakoby s kapelou, ale pak jsem začal dělat jakoby výchovňáky pro školy, víš, začal jsem jezdit s muzikálama. No a když jsem hrál třeba v týdnu 15krát, tak jsem nechtěl ještě v sobotu hrát. Jo. Takže už tam trošku začalo ty školy, tam se ještě dostaneme, takže jasně, trošku tam začaly ty školy, no. Ty školy. Nicméně ještě... Ale zabil jsem to, no, máš pravdu, no. Ale na druhou stranu máš zásluhu právě v tom 90. nebo tví předchůdci u nás, Start Club a podobně, že jste vlastně tu muziku hráli, která tady nebyla, která se sem nemohla jak dostat, neměla jak dostat. To znamená, vy jste, nechápu, jak jste to teda dělali, když jste neměli žádný YouTube a podobně, nebo... Chceš to vědět? Já to vím, ale možná diváci. Řekneme jim to, jak jsme to dělali. Zajímalo, protože vy jste to neměli podle čeho, jo, dneska se podíváš na YouTube a podle toho si to nějak najdeš, ale oni neměli nic, takže jak jste to dělali? Dneska si stáhneš z YouTube. Dneska víme, jak jste to dělali předtím. Jak jsme to dělali předtím? No tak se z Luxemburku se nahrála písnička. To je rádio. To je rádio, bylo rádio Luxemburg. To vysvětlovat. Jo, pardon. Pepovi to vysvětluje. Já nevím, Pepo, já nevím, jestli rádio Luxemburg ještě hraje, ale prostě nevím, že to existuje. Naladilo se cizí rádio, rozumíš, jo? A na tom rádiu a zapnul se... Pepovi to říkej. Pepo. Naladilo se rádio Luxemburg a jak máš kazeťák, ne, tak se tam dala kazeta a furt do kolečka... To neví, co je kazeta. Ale vím, ale dobře, tak zase. Omlouvám. Kazeta, jak se přetáčela na tužce. Takže... Pepa ví, co je kazeta, dobrý. Já jenom do toho skočím, jo? No. Příště ti donesu jeden úžasný kazeťák, budeš čumět, co mám doma, jo? Máš tohle takže diváci, na rameno, jo, jste svědky, Pepa přinese kazeťák. A v tu dobu to mělo hodnotu jako Škoda 100. Tenkrát, jo. Jako vážně. Tak. No a to si můžeme říct pak příběh, kdy děda Div nezabil mýho tátu, když přijel místo auta s tak to je taková upoutávka na Pepu příběh, aby jsme nezapomněli. Takže vzal se kazeťák, rádio Luxemburg se naladilo, dala se tam kazeta a nahrávalo se to pořád do kolečka, to vysílání, jo. A když byla nějaká zajímavá písnička, tak jsi to vypnul, jo, nebo jsi to víš, jako poslouchal si, ale ty si, protože jsi to musel chytit v tom vysílání. Takže se to nahrávalo furt do kolečka a když tam viděl něco zajímavého, jsi to vypnul a vrátil si to zpátky, protože jsi to nemohl jinak zaznamenat než na tu kazetu. Pak si ta kazeta dala Vaškovi Havlasovi, on si ji pustil ve svém kazeťáku. Víš, kde Vašek Havlas? Na Vaška Havlase? Neznám. No vidíš, no, to je náš baskytarista, výborný, jeden z nejlepších. Hrál ve Start Clubu, to všichni, kdo jsou z Nymburského okresu, tak to znají a takhle jsme na ně chodili, jako ty jsi schoukal. Zdravíme lidi z Ostravy, z Brna, ano, z Plzně. Přijďte na kost, tak jako tvůj strejda Valenca, rozumíš, byl na jeviště jako kytarista a my jsme vhltali basu Vaška Havlase, ale o to nejde. Takže to dalo Vaškovi a Vašek si sednul k pianu a normálně to takzvaně rozepíšeš, ty noty, jo, takže vemeš nahrávku, normálně to je tak, že skladatel napíše noty a napíše to pro orchestr. A tady to je obráceně, ty to vezmeš a běháš okolo piana, protože tam ty popové nahrávky rockový, kolikrát nevíš, co tam drží za strunu nebo co tam je za tón. A pak zjistíš, že to jsou 2 akordy dohromady, což bys nevymyslel, jo. Takže to takhle Vašek napsal, no, takže napsal bicí, noty na bicí, viděl jsi někdy noty na bicí? To je to samé, jako když mají vypadaný zuby, to je tak vždycky mezera, nota, tun. No, takže napsal bicí, napsal kytaru, napsal sobě basu, protože on hrál všechno z listů, a napsal Vítkovi Benešovi klávesy. Jo? To znamená, napsal, co tam má hrát, že tam je třeba piano a že tady má solo. To se takhle rozepsalo, no a pak nám tu nahrávku dál a my jsme si napsali ten anglický text. Ale pánové, to kdybyste viděli, ty texty, jako, tak to byla samozřejmě fonetika, jakože to obsal foneticky, protože jsme neuměli anglicky, že jo? Málo kdo, nebo to. Takže fonetika, jo? Když ten text nebo to foneticky napsal,
čus vasta hasta, že jsi to napsal a zpíval jsi to z toho trošku z toho. No a pak, když se začali ty děcka učit anglicky a už se tam byli, nebo někdo přišel, tak jsme říkali, hele, to je i americký nářečí, to nemůžeš znát, víš co, jak to. A proto pomalu začali končit, ale nicméně teda, samozřejmě já si to pamatuju, vůbec jsem nepoznal teda, že to je nějak jinak. Vy jste to asi nějak, ty seš i zvukař, že jo, to znamená, co jste s tím provedli, aby jsme to nepoznali? Ne, že to není ta pravá angličtina. Vy jste to nevěděli, vy jste to neuměli taky. Já myslím, že dneska byste neuspěli. Dneska je ta 3letá dcera, koukne na YouTube, za chvilku už umí anglicky. Máš pravdu, zásadní rozdíl v tomhleto. A ještě k tomu, Míšo, se vrátím, k tomu rozepisování. Dneska se páš na YouTube a nebo když dneska nějakou věc a ty zjistíš, že ten kytarista tam takhle drží ty struny a ty jsi to prostě strašně složitě napsal, že ten kytarista nevěděl, jak to má zahrát a ty se podíváš a on takhle má zmáčký 2 struny a to je ono, jako žít, že jakoby, že to je velká výhoda, my jsme to jako to a nikdy jsi na to přišel, že jo, když jsi to jako hledal. To neviděli, žádný žádný v televizi to už vůbec ne. Ježišmarja, vůbec. A hlavně to, a dneska se podíváš třeba na toho kytaristu a teď víš, jak to hraje a měl jsi pocit, že to je strašně složitý a nakonec zjistíš, že on takhle dělá jenom, jo. A že ale ty jsi byl bubeník a tam se to dá poznat, ne? Bicí dobrý, u kláves dobrý, basa bych řekl, že v pohodě, pokud to není moc zahuhlaný, ale u kytar byl problém a pak, když jako to bylo hodně zahuštěný třeba, jo. No a pak byla zábava někde, tak jsme přišli v 5, postavili jsme aparát, vzali jsme si ty noty, co kluci napsali a začali jsme to opracovávat. No, takže jsme to měli naposlouchaný, jsme to zahráli jednou, pak po druhý, no a pak jsme to zahráli už na zábavě naživo a pro velký úspěch jsme to po půlnoci ještě zopakovali, protože to samozřejmě všichni chtěli, že jo, aby jsme si to pobérali a nezapomněli to. Když byla nová písnička. No, tak se hrála 4, tak se hrála 2krát, a jo. Ale vím, že jste nás i neměli rádi, mě a spol, protože právě na konci jsme chtěli znova tyhle hity a prostě jsme vás přemlouvali všema možnýma způsoby, abyste ještě pokračovali dál. Honzo, ty vím, že máš absolutní sluch. No nemám absolutní sluch, nemám. Já mám získaný ten absolutní sluch v tom smyslu, že já to mám ze studia a z toho muzicírování to mám vycvičený ty uši. Takže když někdo komu povolí struna, tak já prostě slyším, že mu ten nástroj neladí. Já vím, že tě mají rádi spoluhráči. No, když hraje na basu a říká, že a já říkám, hele, neladí ti Gčko, a on to dá na ladičku, nikdo to neslyší, a ladička mu to ukáže. Ale nemám absolutní sluch. Absolutní sluch má Varhar Orchestrovič a víš, že to si představ tak, že pere pračka a ta frekvence, ten tón je mimo to ladění a jeho to bolí. Mimo stupnici. Mimo stupnici. To znamená, že ty vezmeš kytaru, jo, a celou si ji podladíš o čtvrtónu, tak on odejde z místnosti, pro něj to bude nepříjemný, pro něj to bude bolest, pro něj je to nepříjemný. Takže zaplať pámu, že mám sice vycvičený sluch, že mi vadí, když něco neladí, ale pro tu moji práci je to dobrý. Ale pračku můžeš slyšet. Pračka mi nevadí, na to se rád koukám, to je lepší jak televize. Co ty, Pepo, máš absolutní sluch? Teď jsem se chtěl zeptat, jako jestli mám absolutní sluch, když já slyším pískání čerpadla za barákem nebo u sousedů vlastně čerpadlo v podzemí několik metrů a já slyším ty vibrace a rve mi to uši. Chceš slyšet, jestli jsi muzikant nebo ne? No, ne, to já vím, že ne, to manželka mi jako pořád nadává. A tak to teda není, to je citlivý sluch, jo. Myslím si, že on by mi zaslavoval televizi asi doma, jako, že by to bylo pro něj náhlas, jo. A já zase naproti Pepovi nad 10 000 Hz, co jsou ty frekvence, o kterých mluvíš, tak já je slyším tlumeně, jako já mám takhle 10 kHz a tady mám, když půjdu na audio test, jo, tak takhle 10 kg a tady mám takhle jakoby... Vadí to v něčem? No vadí to, že když míchám písničku a taky musím dát někomu ještě poslechnout s mladšíma ušima, jestli mi tam něco neuletělo nahoře. Víš, jako to, co jsem neslyšel. Ale zase je to výborný, protože metalisti v tom tvrdém metalu, v takovém tom rychlým, dělají to, že ty zvukaři to na 16 000 Hz dělají, jakože to zaříznou, protože tam je takových činelů a zvuků a všeho, tak oni to prostě zaříznou, aby to bylo poslouchatelné, aby to tam nešustilo jenom. Ale dneska digitál, ale pozor, když si pásek vlastně je takovejhle omezovač, třeba kazeta, pásky, magnetofon, anebo i gramodeska,
to jsou vlastně jako přirozený jako, že do toho na kazetu nenahraješ 21 kHz, rozumíš, ta je taky omezená někde, jo? Víš, jak to myslím, jakože, ale když nahraješ dneska do digitálu, už nahrajeme ten podcast a pustíš to, jak to je, tak tam budou i frekvence, které by na pásce nebyly slyšet. Čili digitální pásky nebo pásky, které se točily hodně rychle, tak na ně to nahráli a z nich se to dneska digitalizuje, ale dneska, když se nahrává do počítače, tak se nahrávají výšové frekvence, které lidi neslyšejí, které slyší třeba jenom delfíni. Čili jako kazeťák u delfína zbytečnost, rozumíš, jo? Ale delfín by si koupil v obchodě digitál, protože ty frekvence to nahraje prostě široko a to už ani lidi neslyší. Takže já vlastně hlídám, aby mi tam něco neustřelilo, ale zjistil jsem, že tím, jak mám ořezaný v uších ty vejšky, jo, tak se mi lepší míchá, protože mě tam nic nepřekáží. Víš, jakože, že by pronikly do ucha, proto možná slyším tu faleš líp, než kdyby tam ty frekvence byly, ale toť otázka, no, tak jsem hluchej. Z činelu, bucháš do činelu, tak to, počkej, a ty slyšíš kolik? No tak Pepa slyší čerpadlo ve sklepě. No. I v zemi. I v zemi. A ty taky máš takový rostlou? No, mě vadí taky ty myčky, pračky. Ty jsi začal hrát až později, no. Ale kdyby jsi hrál od 15 ve zkušebně, no, jo, a... Tak já jsem taky začínal na bubny, jako ty na Intru v Mladé Boleslavi. Ty jsi bubnoval na bubny, ty jsi hrál na bubny v Boleslavi. No. A zkusil jsi někdy efekt vysokých výšek, víš, co to je? Tam to byla studio protiatomový kryt na domově mládeže, na internáte. Tak ne kinoflora, jak tam... Ne, tam byla taková zkušebna, tak tam jsme... A byly tam ty dveře s těma pákama? Jo, katakomby, přesně tak. Tam vzniklo naše demo, který je nezveřejnitelný, ale to by ho někdy možná pustil. Jako na pici tam hraješ? Jo. Ne. Jo. Proč to nezvěsej bubeník, a pro tebe byl hodnější? Honzo, ty si mluvíš o té studiové práci, tak já jsem si tě vyzkoušel a ty jsi mě vyzkoušel. My jsme něco natáčeli, loni jsme pomáhal s jedním projektem a to bylo, že ty jsi hudebník a podnikatel. To znamená, že my jsme spolu dělali takový loni a ty jsi mi pomáhal s organizací, samozřejmě s muzikou a vůbec ze vším, co k tomu bylo potřeba. A tam vlastně poprvé jsem u tebe natáčel znělku toho festivalu. No teda natáčel, tak přinesl nějaký motiv a ty jako producent, já jsem z toho byl špatný, tak já jsem tam přinesl, měl jsem to připravený, že jak to bude a Honza k tomu přišel a teď mi to takhle rozstříhal, takhle to přeházel. Jo, a říká mi, to je úplně něco jiného, já jsem to měl poskládaný jinak. Takže jsem odjížděl úplně jako skleslej a pak mi to poslal během cesty ještě, pak jsme se setkali ještě jednou, krásně to přeházel a to je ta práce producenta, takže bylo to vlastně vynikající a navázali jsme teda, a to musíme teda divákům a posluchačům prozradit, navázali jsme letos, když jsem tě oslovil podruhé se znělkou a... Už ses nebránil. Už jsem se nebránil, přinesl jsem tady nějaký základ. Já to doplním, promiň, já skočím do řeči. Nejenom, že on to ani jako nedodělával celý, zbytečný, protože věděl, že to stejně neskončí, jo? Udělal si jenom motivy, si udělal, že mi to stejně rozstřelí nějak. A jako prostě přišel a říká, tady mám tohle a teď se ukaž. A udělali jsme co? Co jsme udělali? Takže udělali jsme vlastně znělku k tomuhle pořadu, k tomuhle podcastu, Drive in Life. Pepa se směje. Já se cítím teďka mizerně, když jsem ti před týdnem řekl, ale potřebuji, abyste to zrychlili. No a já jsem to co? Zrychlil. Takže byl požadavek na producenta nebo na zadavatele. Já nevěděl, že to bylo na tebe. Ale já jsem to udělal, Pepo, do 90kový televize, rozumíš, jo? Jako krásný ztráty jsem to udělal v tomhle tempu. Jenže bylo potřeba, dneska lidi nevydrží koukat tak dlouho, tak se to bylo potřeba, se to zrychlilo, udělal se to kratší a na konci tohohle podcastu celou ten motiv, celý ten
bude celý i ze zpěvu. Ano, v tomhle podcastu by měla být celá. Bude to na konci? Celý to dáváte nakonec? Jo? Dáme to teď. Do titulku? Já vám ho tam dám. Dáš to tam celý? Pepa to tam dá. Celý. Rychlejší, ale celý, no. No a jak se to jmenuje? Má to nějaký jméno vlastně? Ty jsi napsal texty, k tomu jsi napsal text, že jo, k tomu ty znělce. A uděláš toho celou písničku? Jako no já doufám, no. Že to dopíšeš třeba ten text, no, že to... Ano. Máme tohoto, já to pak jenom přeskládám. No. No. Takže jsi sám to řekl, to znamená, doděláme a jak se to bude jmenovat? Drive in Life? Life. Ty brdě, bude pecka, bude písnička. Takže doufejme, že teda to i nahrajeme nějak společně a možná to i živě někde odvysíláme. Já už nic zahrávat nebudu, já už mu to, co jsme udělali, a takhle to naskládám a ty to dospíváš, to je všechno. Jako, já už nic zahrávat nebudu. Takže Honza jako producent. Ale vím, nejenom producent hudební nebo studiový, ale já vím, že ty jsi nějaký muzikál v 97. 97, no. Ty jsi produkoval celý muzikál, tak o tom mi něco pověz, protože to už je dávno, o tom moc lidí neví. No my jsme muzikály znají, ale v té době začínali a ty jsi taky začínal jak muzikálem. Je to tak, no, my se tenkrát líbil film Hříšný tanec tenkrát, protože jsem romantik, jak víš. A tak jsem se rozhodl, že udělám na základě toho filmu muzikál. No, udělali jsme český texty, to textoval tenkrát Tomáš Pilař a něco textovala Lucie Procházková a udělali jsme v Nymburce, v Kulturáku, to byl Janoušek, to nebyl Kokos dneska, co je, ale to byl ještě u Janouška otevřený Kulturák. A tam jsme udělali... Zdravíme lidi ze Zlína, určitě. Ano, zdravíme vás do Zlína, v Nymburce byl Kulturák, který se jmenoval Janoušek. No a tam se odehrával muzikál Hříšný tanec. A bylo to, Míšo, 14 vyprodaných představení, které jsme jako otočili, 14 představení. Já jsem na jednom byl. A pozval si mě. Pak jsme to, a taky tam hráli tvoji kamarádi, že jo, z Pingvinu, byli nahoře v kopce a hráli, protože nahoře pod střechou bylo jakoby studio, tam byli muzikanti a ty hráli a dole byli jenom zpěváci jako na jevišti a zvukáři. Tam si mě ne. A oni se pak kladili na konci, dělali prasečí ksichty a šli se jako poklonit jako těm divákům. Takže ty jsi dělal muzikál a ty se teda jako to... No a díky tomu muzikálu, autorem ne, no tak já jsem tam napsal 2 nové písničky do toho, takže to byly vlastně písničky, které byly v tom filmu, Tomáš to odtextoval Pilař a plus tam byly 2 nové písničky, které jsem jakoby napsal, které jsme do toho dali, už jsem začal dělat svoje písničky do toho muzikálu, no a díky tomu, že se to líbilo, tak jsme udělali takzvanou koncertní verzi a s tou jsme objeli já, Lucka Procházková, Tomáš Pilař, Honza Jelínek na basu, jsme objeli celou republiku. No a udělali jsme, že jsme jeli, jako jmenovalo se to jakoby Letem světem muzikál, jsme to objeli, no a pak jsme udělali další představení a další. A to bylo v divadle, nebo pro koho to bylo? Pro dospělé? Kina, divadla, to bylo dopoledne, bylo pro školy a pro dospělí se toho hrálo míň, ale většinou jsme to jeli, že se jeli prostě školy, střední školy, učiliště a všichni jsme jeli ty školy. Takže tam začalo... Ta edukace a všechno dohromady, tam to začalo, že jsem začal jezdit a jezdil jsem vlastně od roku, takže 98, no. Takže 97 byl muzikál a 98 od září jsem vlastně přestal, agentura jela dál, ale já jsem jako začal koncertně jezdit pro ty školy a dělal jsem výchovňáky a začal jsem skládat písničky, tam se to celý jakoby odpálilo, že jsem se to... Tak a teď zásadní dotaz. No. Víme, nebo já to vím, Pepa už to ví taky, ty máš, dneska se tomu říká alter ego, ty seš ještě jiná osoba. Kdy začala postavička v hlavě, nebo kdy vůbec se zrodila postavička Krejčí Honza? No, tak to je úplně jednoduchý, podívej. Já jsem hrál pro ty školy a přišly učitelky z mateřiny, abych udělal něco pro malé děti, že se jim to líbí, že je bavím, jako, že to je vtipný, že je bavím. Tak jsem udělal představení, které se jmenovalo Teče voda, vodička, jo? Že voda je důležitá, že musíme chránit, že se s ní nemá plejtvat. A když jsem na to jeviště a hrál jsem pro ty úplně malé děti od 3 do 10 let a byl jsem oblečený takhle, jo, myslím, tebe by si všimli, jo? Nebo kdybych měl já tuhle zlatou vestu, tak by to bylo taky lepší. Ale byli tam na jevišti 4 civilisti a my jsme hráli pro ty malé děti a ty děti nás neviděli, koukali takhle někam, jo.
A já jsem říkal, že oni nás vůbec nevidějí, my vůbec nezajímáme. A víš, jak jsem to zjistil? Já jsem vlastně starému Pavlu Novákovi, který zpíval nádherná, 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 znáš, ne? Tak tomu jsem dělal jako manažera pro Čechy, takže jsem mu dělal 32 měst, si představ, jo? Dělal jsem Plzeň, dělal jsem Prahu a on si hrál na Moravě a tady ty pořadatelé jako ne všichni ho brali, jakoby, a tam, kde se nemohl dostat, tak jsem si půjčil sál a jako promotor jsem mu udělal školní představení, mohl hrát třeba 6krát denně, ještě odpoledne třeba pro veřejnost a tohle. Konečně jste se poznali i města. Přerov, takže jsem dělal jakoby Pavla Nováka a dělal jsem mu jako Čechy. No a on hrál právě, on když jako po revoluci se začal hrát Big Beat, víš, tak on jako popovej zpěvák se udělal pro děti, dělal takový výchovňáky. Víš, zpíval hodně dětský písničky a hrál třeba 6krát denně, opravdu, jako prostě, jo. Ne, že se jako že brečel, že nemá práci, hrál 6krát denně, hrál výchovňáky. No a já jsem ho pořádal a já jsem viděl, že tohle a já nedělal pro ty malý, on dělal pro malý, já dělal pro velký, jo. A já jsem to nepoznal na tom, až když jsem na tohle jeviště vlez sám, že ty děti malý nezajímá nějaký Michal nebo Pepa, jo, ty malý děti, víš? A oni potřebují figuru, oni potřebují nějaký ten, no. No takže jsem udělal to první představení o vodě a pak jsem jako říkal, co já budu dělat? Já jsem Vávra, no, tak jako, že bych dělal kafe vařil na jevišti, jako Mariša, jo, nebo mlil, víš? Kde jsi koupil kafe? Kde jsi koupila kafe? U Honzy Vávry. Od žida nebo ze spolku, jo? No a moje babička si představ, že se jmenovala za Svobodna Krejčíková. Aha, tak tohle jsem nevěděl. Tak. A já jsem říkal, víš co, já budu Krejčík. Udělám si jehlu, knoflíka a špulku a budu Krejčík. Jmenuji se Honza, tak budu Krejčík Honza. Ale ne Jan Krejčík, ale Krejčík, ten což je, jménem Honza. Jo, jako je Bořek stavitel, jo? To je Bořek, stavitel není příjmení, stavitel je funkce, práce. Tak já jsem Krejčík, jo, to povolání Honza. No a nechal jsem si udělat v Praze kostým s velkýma knoflíkama, vyrobil jsem si jehlu, Tomáš Pilastr hraje na kytaru, tak měl kytaru ze Špendlíka, byl si zahadr a hrál za Vírecího Špendlíka. A je to 20 let příští rok. 20 let. Příští rok, 2026, to bude 20 let, čili jsme v roce 2006. Takže od roku 98, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, teda 5, jo, 6, takže 8, 9 let jsme hráli jenom. A pak jsme hráli tak si vím, že jsme hráli ráno Krejčíka v 9 a v 10:30 jsme hráli pro střední školy, tak jsme to předělali to jeviště. Hráli jsme 2krát pro malý a jednou pro velký. A to nebyl Krejčík, to vlastně. Ne, to jsme hráli ty výchovňáky. Takže jsem si svým kostým a hráli jsme pro veliký. Takže jsme 2krát hráli pro malý a pak pro velký. A pak mi zavolal Pavel Novák z nemocnice, když se mu jakoby vrátila rakovina, recidiva, že mám v Kadani jakože je sál a že tam je to plný a že nemůže. Že nemůže hrát, že je nemocnej, jo. No a já jsem se zavolalo se tam a řeklo se, může přijet Krejčík? No a přijel Krejčík místo něj tam, jako že jsem ho zaskočil, víš. A tak to jede a teď se hraje 350 představení každý rok ve 200 městech, každý rok 60 000 kilometrů, 40 000 diváků dětských každý rok. No a vím, že vy jste začínali jste ve 3. Ve 3 jsme. Krejčíka myslíš? No. Velký jsme jezdili ve 4, to byla zpěvačka, jezdila Lucka Procházková, pak zpěvačka Šárka Fidrantová a Honza Jelinek, Tomáš Pilař a pak nás bylo 5, jezdil s náma Mirek Bayer Brejkař, co dělal, se točil na hlavě, breakdance, víš, aby jsme to zpestřili ty velký pro ty velký. No a když jsme se převlíkli do Krejčíka, tak Mirek dělal špulku, ten si oblík dřevěnou špulku jako na sebe a točil se na hlavě a dělal salta, Tomáš vlez dozadu a hrál Špendlíka, a teď jsme měli každý jakoby velkou figuru a malou. Takže já měl Krejčíka a vzadu Knoflíka, Tomáš měl Pošťáka a vzadu Špendlíka a Mirek měl jehličku vzadu, jako že mluvil jako za jehlu a vepředu dělal pana Špulku, ale nemluvil vepředu, jenom vzadu. No, a takhle to jezdil, byli jsme 3. Já si pamatuju, že jsme se potkali někdy v roce 2008 a ty jsi mi vrazil, máš děti? Ty polštáře nebo CDčko ještě? Jedno v té době. Vrazil jsi mi CDčko, to první, co jste měli, Krejčík Honza. Zalátá všechno vaše petěta, no. Takže já jsem to vzal, to CDčko, dal jsem ho do auta, pustil jsem to.
a od té doby to tam jelo. Děti mají rády, když se pořád pouští pořád dokola všechno. Ten stejný song hlavně jede. Stejný nebo stejný CDčko. Takže já jsem tě nejdřív měl strašně rád, že se jim to líbí a že já tam mám vlastně známý, že jo, jsem věděl, že tam seš ty, to máš. Kámoš. Jo, to je kámoš. No, po nějaký době, no, to se nedá. To je furt dokola, ale nicméně to CDčko bylo fakt jako zásadní. Mám ho stále a teď jsem chtěl říct, že to CDčko tam hraje pořád v tom autě. Akorát já to mám přeplý teďkon už na flešku. Ne, to auto už je ve šrotě a furt tam hraje. Už je 20 let. Přesně tak. Ne, to není 20 let. Je to 18. No, tak bude to 18. Nicméně opravdu ty písničky jsou chytlavý a dotaz můj zní, jestli stále fungují i na dnešní malí děti, jestli se to taky nějak jako vyvinulo, nebo jestli ty máš těch CDček několik, to znamená tam spousty písniček, děláš to jinak, nebo to, co bylo před 17 lety, tak už je taky jiný? Kryčí Honza zůstává, to je hymna, že jo, tak to jde buď to na začátku, nebo na konci. A to zpívá, dneska už když přijedu, tak to zpívají nejenom maminy, učitelky, tatínkové, protože to znají z těch aut, jo, ale i děti, takže to uspějí staré děti, mladé děti, 15 letý, 16 letý děti a maminky s dětma to zpívají. Přijdou do divadla, maminky, takhle táhnou 2 děti. Ahoj, to jsem já, Maruška, pamatuješ? Sednou si a zpívají, takže to funguje a když hrajou v Jirkově, já jsem třeba největší hvězda v Jirkově. Já začnu pustit písničku jako podklad, základ. Zdravím do Jirkova, ahoj. A chci zpívat a nespívám, oni zpívají nejenom refrén, který je jednoduchý, ale zpívají i ty sloky, i ty rychlé pasáže, které jsem vždycky zpíval jenom já, tak už dneska zpívají, jako i děti to přespívávají a dohraje písnička a já řeknu, no tak já jdu domů, já sem nemusím jezdit, když si to zpíváte sami, tak jsem tady zbytečnej. Víš, tak je to takhle, je to, víš vždycky, když chodil třeba na zábavy nebo na koncerty, tak si koukal na ty zpěváky. A byli to pro nás to byly bozy vždycky, jako když jsme koukali, nebo Franta Hennig, bubeník z Nový Růže. Pak jsem si k němu jel koupit první bicí a stáli jsme ve dveřích u Vejtahu a on se mi přiznal, že je ze mě nervóznější než já z něj, jakože se stydí strašně, jako víš, že neví, jak to bude, že já ho vlastně znám z ty obrazovky, z toho a takhle a z toho hora, jako to, pak to začneš znát z vrchu. A ten pocit pochopíš, když někdo tě jako obdivuje, a ty to ani nechceš, že ne, jsem normální, podívej se, mám normálně pupek a bude to v tom mikrofonu a stříhač mě nebude mít rád zvukař. To tam bude hezký zvuk, to bude ráda. Jo, jak jsem šustil a tohle jsme hrál, taky můžeme si zahrát, kluci, jak mám hrát kytary, zkuste to. Zahraj. Budeš jediný. Zkus to, hraj ti to. Pepo, hraj ti to. No jo, ale ty nemáš, musíš mi šusták. Počkej, dopovím to. A co jsem říkal? Jak ti hraje kytara? Ne, že ten pohled vlastně z toho vrchu, úspěšného a... No a teď vidíš tu zbožnost a jsou tam 2 pocity. Za prvé to nechceš, protože já říkám, já jsem normální, prostě mě nezbožňuji, mluv o mě normálně, já vím, že prostě mě máš jako rád, jo. A pak ještě vidíš tu odpovědnost. Když já řeknu na jevišti, nějakou věc, Míšo, já nevím, nějaký nápad, vždycky mi něco napadne, to znáš, řeknu jako hovadinu. A teď přijdeš za rok a oni ti tu hovadinu prostě jako řeknou a že to používají. A teď oni naskočí na tu... A nebo se mi stalo, že přišel kluk, šel na jeviště, normálně se sebral z hlediště, šel na jeviště, takhle jsem šel pojet dozadu za tu oponu, kde jsou ty loutkoherci. Víš, jak jsou vzadu tam jsou lidi, že jo? A my udržujeme iluzi, to znamená, že... Vy jste to měli taky právě. No ale oni nevědí, o těch lidích nevědí. Pošťák přijde, je to Tomáš, dá mi poštu, vleze dozadu a vyndá špendlíka, takže ty nevidíš, že to. Jo? A když se jdeme klanět, tak iluzorně, to znamená, loutky se klaní sami a děti, ale dospěláci jako špůlka se klanějí tak za sebe. A třeba Tomáš vezme špendlíka, má ho na ruce, jo? A klaní se spolu. A když hraješ pro dospělý, tak se jdou klanit i ty vodiči, ty, co jako když dělali juahely, tak rozsvítěj, rozumíš, jo, sundají si ty helmy, ale nemá se to pro ty děti dělat, protože ty děti mají rádi tu iluzi. No a ten kluk přišel dozadu a takhle se koukal, kluci takhle opona a on se takhle zezadu koukal, jak ty loutkoherci tam hrajou a pověděl,
to mě nebaví. A šel dolů a sedl si a koukal se zase, protože chtěl být oklamáván. A když s náma jel můj Martin, zvukař, co teďka jezdí s Vojtkem a to, tak dneska mu je 33 a jemu bylo tenkrát 13. A když se Mirek zabil na mašině, Mirek Bayer, ten náš špůlka, se zabil na mašině, my jsme vlastně oni odvezli vrtulníkem na Vinohrady a my jsme se to ve 4 dozvěděli a v 5 jsme byli ve zkušebně a připravovali jsme verzi ve 2, protože jsme to museli naskoušet, aby jsme druhý den mohli hrát. To je strašný, co? Tak jdeš a víš, že musíš prostě druhý den hrát. No tak Martin je s náma a hrál špůlku a hrál za něj, jakoby. A byli jsme na soutěži v Chotěboři. A on nesnes v těch 13 letech, že to nevidí, tak vystrčil takhle z ty opony hlavu, jako ta špůlka a koukal se takhle na ty loutky, jak hrajou, protože mu bylo líto, že děti se koukají v ostatní a on to nemůže. Tak on takhle byl a koukal se na to divadlo a víš, vystrkoval tu hlavu a koukal se venkem. A bylo mu jedno, že všichni ho vidějí. Jo, a já říkám, co tam děláš jako špůlko? A on pověděl, já to chtěl vidět, já jsem... Chtěl vidět ty diváky. No, chtěl to vidět jako divák, ne ze zadu. Taky ho to nebavilo. Taky vylez ven a koukal se, protože mu bylo líto, že ty děti v sále to vidějí a on musí hrát, že jako musí zaskakovat. Honzo, a teď už vystupuješ sám? No, teď vystupuju sám, ale natáčíme prakticky 1, 2, 3, 4 v 5. Takže CDčka, DVDčka, tyhle ty věci, nebo máš seriál i televizi? No, v televizi děláme, točíme seriál, máme teďka pilotní díl, ten, který se stříhá a když točíme CDčko, tak tam jsou sbory, děti zpívají, jo, a jinak to zpívají prostě, když tam je něco, že má zpívat Špendlík, tak to zpívá prostě ten vodič, jako, ale takhle, covidem to začalo, že prostě kolega Tomáš šel do práce normálně, taky po 17 letech jako toho měl dost a chtěl jinou práci a bychom se neuživili už potom, za toho covidu jsme byli doma, že jo, a to bylo ještě předtím, myslím, že to bylo chvilku předtím, ale vem si, že když jezdím, já jsem zjistil, takhle, když jsme byli 3, a Mirek se zabil, tak jsem říkal, ježišmarja, to bude strašný. Víš, máš pocit, že to nezvládneš a že ty lidi něco čekají. A pak teda odešel ten Tomáš a já zůstal sám. A teď si představ, že jsem dělal nový představení a jak si zvyklý hrát ve 3, pak ve 2. A on ti někdo odpovídá furt ze zadu. Jo, on ti furt odpovídá, rozumíš, jo? No proto se na to ptám, že to je opravdu jako hrajeme Vánoce a já říkám zavíracímu Špendlíkovi, prosím tě, neříkej tomu, tomu kaprovi Pepa. Když si něco jde na talíř, tak se to nemůže jmenovat. Jo? A on říká, tak jo, a odejde a vrátí se zpátky a říká, tak pojď Karle, rozumíš, jo? A ty jsi na jevišti, on ti tohle vzadu udělá, prostě tenhle ten... ale my jak se známe s Tomášem, se známe díl než my dva spolu, se známe s Tomášem od první třídy a vem si, že jsme spolu 17 let hráli a my jsme nemuseli si nic psát, my jsme na sebe slyšeli, on byl vzadu za hadrem a já jsem něco řekl, on si tam takhle, já jsem ho jednou viděl, on si tam takhle koukal, co má koupit odpoledne, jak měl toho Špendlíka, jo, a takhle koukal, co má nakoupit a povídal, jo, dobrý, tak jo, pojď Karle, jo, a takhle jsem ho viděl. To bylo neskutečný, jak jsme na sebe jako slyšeli. Když se páš na tu televizi Krejčík Honza, můžu to říct, tu stranu? Jo, já jsem se na to chtěl zeptat. Krejčíkhonza.tv. Co to jako znamená? To je internetová televize. Krejčíkhonza. A není tam CZ, ale je tam TV, takže je to jako televize, je to internet. Jako vy máte podcast, tak já mám internetovou televizi, kde mám písničky, celý divadelní záznamy a můžu se na tom děti koukat, na tom jako to. No ale... Tam bude i teďka ten seriál, o který jsi zmiňoval? No, bude tam, ale nabídneme ho i televizím, protože si myslím, že by to mohli koupit třeba. A je možný odtajnit, o čem ten seriál bude? Krejčík Honza, o šitíčko. Normálně je tam šicí stroj, šicí dílna a opravujeme, a je tam pan Krejčí Jehlička, kterou jsem tam zařadil, který ho hraje Lukáš Toman Pacl, který hraje teďka takový ty strašidla, co jezdí po zámcích, víš. A to je animovaný, nebo to je... Ne, to je hraný, to je živý, to jsou herci. No. A já jsem viděl nějaký kousek, když jsem byl u tebe ve studiu. To jo, my bylo... máme i animovanou verzi, takže jako Bean má jako živou a pak i kreslený Bean, tak my chceme udělat takový drobný jako komedie, jako animovaný, jako kreslený. Ale i to, odehrává se to v šitíčku, to znamená v té krejčovské dílně, je tam pan Jehlička, který opravuje oblečení a my jsme jakoby, si představ takovýhle Špendlík, že jo, my jsme jako ty pohádkový postavy, který mu to vždycky opraví, když on někam odejde, tak my mu to spravíme, on pak kouká, má opravený šaty a
v první sérii mám naplánováno, že nás jako furt bude hledat a furt bude koukat, kdo mu to jako dělá tyhle věci. A v druhé sérii počítám, že už o nás bude vědět a bude dělat, že jako neví, že jako se takhle otočí a no, nevím, jestli dneska mi to někdo opraví tady a odejde, víš, jo, a bude jako nás jako tolerovat, jakoby, jo, že a myslím si, že ve třetí sérii by třeba už náma mohl, jako, že by nás mohl vidět, ale já si myslím, jako to bylo v Aží duchové, že bude muset mít asi nějaký něco, to ještě nemáme napsaný, něco, nějaký pergamen, který přečte a pak nás uvidí, jo. Ale děti, který mají čistou hlavu, ty nás uvidí normálně, ty můžou. Děti nás vidět můžou. Tak to je docela ambiciozní, nebo jako... No musím to nějak udělat, po 20 letech jako potřebuji to může dostat jakoby na plátno. No a vlastně teď, co se týká ještě Krejčíka, Honzi, nebo ty naší spolupráce ještě, tak ty jsi to tady už zmínil, že když jsme začali o sobě vědět jako v té další etapě, že já dělám v pojišťovně, ty děláš Krejčíka, takže jsme vlastně společně udělali několik dětských dnů. Ježišmarja. No. Kdy vlastně my jsme tam nějakým způsobem tě podpořili, měli jsme tam svůj stánek, losovali jsme na jevišti, vždycky jsem tě strapňoval, jako v těch hadrech já můžu cokoliv. Jakoby, teď se známe dlouho a ještě v těch hadrech, jakoby, když jsi oblečenej, tak každému týkáš samozřejmě, jo, a můžeš trošku jako malý, můžeš jako lehce. No a losovali jsme na jevišti, vždycky vstupenky jsme losovali a ceny a to bylo cen, vždycky tam toho bylo. A 2,5 tisíce lidí tam bylo dost často. Tak jako to byly akce pravidelný, no a vlastně nebyl to nějaký předvoj toho, co vlastně teďkon, jsme nějakým způsobem, ty jsi přišel s nějakým nápadem, tak můžeš o něm tady klidně promluvit, co vlastně se ti zrodilo v hlavě a... Mně bude za 4 roky, pro mě jsem mi skočil do řeči, mě bude za 4 roky 60, Pepo. A já jsem se rozhodl, že udělám 4 edukativní představení. Jo, vždycky ty moje představení to byla Afrika, nebo třeba kdo si počká, ten se dočká, bylo tam něco, nějaká edukace, ale jenom v písničkách nebo částečně. Rozumíš? Ale bylo to zábavný hlavně. A teď jsem udělal 4 eduka představení, když jsem se rozhodl, že do těch 60 let těm holkám, učitelkám udělám něco, co se jim jako i bude hodit do krámu, jako do výchovy. Víš, jak to myslím, jo? Jako Krejčík udělal něco, co můžeme použít. Oni mají třeba teďka na jaře mají... osnovy, jo. No tak oni mají metodiku nějakou a oni teďka na jaře mají dopravní výchovu, že jo. Takže já jsem udělal dopravní výchovu, zdravotní výchovu, hasičskou výchovu a rodinu. Jmenuje se to 3+1 s Krejčíkem Honzou, je to trilogie, má to 4 části, to je dobrý, ne? Jakože ta rodina mi přišla, že by se tam ještě hodila. No a jelikož vy jako ve své práci dokážete prostě, jako stojíte za lidmi, že jo, v tomto, no, tak tam se to docela šiklo, protože pojištění na auta, pojištění odpovědnosti, prostě tyhle všechny věci. No a já jsem tě požádal o spolupráci, protože jsem potřeboval partnera a protože dopravní výchova prostě je důležitá pro ty děti, takže jezdím to vlastně pro školy, no a spolu jsme udělali dopravní akademii. To jsme udělali spolu, to byla teda akce, když se to dalo dohromady, protože to je slovíčkaření, viď, to je takový, není to jednoduchý. No ale udělali jsme otázky, to znamená, že máme otázky, tam bludiště, my to tady nemáme, aby jsme to ukázali, máme to tady. Dopravní akademie s Krejčíkem Honzou a Generali Českou pojišťovnou. Tohle jsme dali dohromady s Michalem a dali jsme to dohromady proto, že jsme chtěli k tomu představení, který se jmenuje Cestou, necestou, udělat nějaký domácí, já nevím, jestli mám mluvit nespisovně nebo spisovně, ale to je jedno, udělali jsme nějaký domácí úkol, jsme lidi budeme mluvit, jak nám pusa narostla. Takže my jsme udělali domácí úkol, představení se jmenuje Cestou, necestou a to já hraju a vždycky učitelkám a dětem rozdám tuhle dopravní akademii. Udělali jsme tady otázky, 2 odpovědi jsou normální, jedna je vtipná, si myslíme, že jsme toto. A ještě jsme to konzultovali s Tomášem Březinou ze Sedosu, který dělá značky, aby to bylo dobře. To jsou lidi, kteří jsou můj bývalý DJ, no, kterého jsem pás.
A takže tady jsou otázky, no a děti si sami spočítají s rodičema body, tady můžou udělat vymalovánku, tady mají bludiště. Všim si z toho, Pepo, že když jako hoří, tak si nemůže vzpomenout na to číslo, který mají zrovna hasiči. Když měla moje dcera epileptický záchvat, tak jsem... Teď jsem přemýšlel, jestli to končí 5 nebo 0. Tak jsem si nespomněl ani na číslo na sanitku a normálně mě přijeli doktoři, musel mě vykopat z koupelny, protože jsem byl úplně šílený. Nemůžeš léčit své děti, prostě bojíš se a absolutně nevíš vůbec nic, nevíš, co s nima dělat, nevíš, někdo to dokáže, jako se sklidnit, já myslím, že možná, ale u těch svých to je špatný. U cizího člověka zachráníš, protože tam nemáš tu vazbu, ale když se bojíš o to dítě, tak si nespomeneš ani na číslo. No ale proč to říkám? Podívej se, sanitka, jo, hasiči a tohle tady si děti projdou bludiště a tohle se dá vystřihnout, pověsíš to na háček a když prostě v té předsíni nevíš, tak se podíváš, vidíš tam paní a vidíš, sanitka je kolik? On si musí to je těžký, když on to nedá ani s rysačkou, že jo, rozumím. Ne, samozřejmě, že vím, že... Ale sanitku už jsem párkrát volal dětem, takže vím. To znamená, dítě je tady. Takže, ano, hoří... Mě jenom zaujala, jak to tam máš nakreslený. Hoří, Pepa si veme tužku a projede si bludiště. Ale možná to bude rychlejší, než si to vzpomínat. Víš, projede si bludiště a řekne a... Telefon mu schořel, že jo? Ale počkej, on jak Honza právě říkal, že potom si nevzpomene, tak my už jsme dohromady asi 4krát zažili, že jsme museli volat sanitku. A vždycky jsem to volal já a vždycky jsem zapomněl to číslo. Nevíš, protože jsi ve stresu a nevíš. Ano. Čili to se tam pověsí, no a z druhé strany ty záložce víš, jsou nějaký značky, aby se něco naučili. No a ty děti to prostě takhle vyplnějí. To dostanou ve školce. To dostanou na představení v divadle. Ano. Přijde paní učitelka, má 25 dětí, co třída toho balíček, víš? Dostanou a pak to dají rodičům a děti to s rodičema vyplnějí. Některé učitelky, co je první, druhá třída, kdy děti už umějí číst a psát, tak to dělají ve třídě, to můžou udělat. A pak to je jenom rodičům, aby se přihlásili do soutěže, pak to pozbírají zpátky a pošlou to mně, no a my to potom losujeme. Že jo? Ano. Školky budeme losovat až září, 3. září a teď losujeme každý měsíc. Takže to jsou 2 soutěže. Jo, jsou to 2 soutěže. Pro rodiče a děti a pro školy, který budeme losovat až 3. září a tam je hlavní cena Krejčík Honza s fotografem profi, který přijede do školky, děti nafotí a udělá jim alba a tyhle věci a zahrajou představení. Tohle všechno je v tom balíku, takže oni dostanou prostě fotky a to bude jako dárek a to jsou 3 školy, budeme takhle losovat 3 tyhle hlavní ceny. Ale každý měsíc losujeme vlastně ty, co se do soutěže přihlásili, buď přes internetové stránky nebo přes ten formulář přes školku a vlastně každý měsíc 3 zajímavé ceny od nás dostanou. Vstupenky do Mirákula. Ano, tvoje CDčka. Dneska budou obrazy, dneska to nevíš, dneska budeme losovat březen a budeme dávat obrazy a ke každému to jsou ponožky moje barevné. No a edukativně teda, jak ty jsi dělal to představení, máš k tomu už nějakou zpětnou vazbu, je to, ty děti to baví? No, mělo to 50 minut v září a teď už to má hodinu, no. Jako něco se vyškrtalo, něco tam zůstalo, ale no tak začínáme jednoduše, no. Tak já mám takový boxerky na začátku, trošku prozradím a přijdu na jeviště, tam mám položený boxerky, jak si jako vezmu a řeknu, kdo dneska nebude dávat pozor, jo. A říkám, nebojte. Velmi edukativní. Říkám, vy nevíte, že Krejčík Honza děti nebije a že je chrání. A teď pozor, pak zvednu ty ruce a takhle, víš, podívej se, Míšo, jo, takhle zvednu ruku a řeknu, nalevo je srdíčko, víš, napravo jen prsíčko, P, pravá ruka, jo, nalevo je srdíčko. No víš, proč to dělám takhle? Protože děti sedí proti mně. Aha. A oni musí zvedat levou. Tak dobře, tak opak. Dívej, no tak zvedni tuhle ruku. No, a jaká to je? To je levá. No, nalevo je srdíčko, napravo jen prsíčko. No, musím. Takže musíš, když jsi na jevišti, tak nemůžeš zvedat svoji ruku, anebo se musíš otočit, aby se nemát, protože ty děti intuitivně zvedají tu ruku na tyhle straně, víš, takhle je to učím. A co je tohle? Jo, dáme mu to? No tak dáme. Pepo, zavři oči, zavři oči, Pepo. Takže Pepa si bude myslet, že to je, Co? Pepo.
a otevři oči, dostáváš od Krejčíka Honzy a Michala cestovní šitíčko Krejčíka Honzy, 6 druhů barev, máme tady ty, pinzeta na obočí, jo, vidíš to, máš tady nůžky, Potřebuju. tady navlekač jehel, rozumíš, všechno kompaktní, takhle to dostávají paní učitelky na představení, všechny a já teda se, Míšo, přiznám, že to je do třídy, vždycky do třídy. Paní učitelka říká, to by jsem hodil do orgády, že jo, já říkám, to je do třídy, takže dostane každá učitelka do třídy, no a dost často se stane, že třeba paní ředitelka. No a taky se stalo. Jako děkuju, já to využiju v létě do Albánie. Taky se, ano, a to jsme teda teďko nahrál, protože taky se stalo, že na Facebooku prolítla zpráva, že my dva jsme ve Vietnamu, protože tam bylo toto šitíčko a někomu, komu to věnoval, tak nás tam označil, že je ve Vietnamu se šitíčkem a mě klienti a podobně, ty si jezdíš do Vietnamu s Honzou a Avrou a podobně, já říkám, já o ničem nevím. Byla paní učitelka, která tam byla. A teďka jedna říkala, že letí do Austrálie, tak budeme mít z Austrálie fotku. Jo, tak zase si budou všichni myslet, že jsme byli v Austrálii. Takže dopravní akademie, Dobře, ale pozor, ještě rodiče si to můžou i vytisknout, anebo si to můžou vyzvednout ve škole, nebo v takže divadle, nebo na lze napsat. si stáhnout, Jasně, si to i sami. můžou, Já rozvedu. je to tak. Pepo, je ti to jasný, jak to funguje? Jo? Je mi to jasný, tak já už... Promiň, už jsem ti to sebral, vyplníš, pověsíš si to na ten a když bude hořet, tak si projedeš bludiště a... Příště nám to přineseš, jo? Jo, Vyplněný. přineseš to vyplněný a budeš soutěžit to vstupenky do Mirakula. Já se zeptám, tak budou školky nebo školy, které tě vlastně nevyhrajou? My už jsme tady zmiňovali vlastně tu tvoji webovku, ale případně, když si tě budou chtít objednat, kam se mají obracet? Kde tě najdou? Že by chtěli vlastně objednat si to tvoje představení. No jasně, můžou si ho koupit, ale problém je, já už nemám do konce června, já už letos nemám termín, víš, jakože, že nemám volno už. Nemám. Do důchodu si říkal, že jdeš až za 5 let. Za 17. Já mám 17 představení napsaných, Míšo, jsem si napsal, půjdu v 70. No tak když někdo potřebuje, tak za rok... Hele, v září tam je ještě místo, takže ho můžu zahrát, ale já budu hrát zdravotní akademii příští rok, budu hrát jakoby, tohle se jmenuje Cestou, necestou a příští rok budu hrát malýho záchranáře, jo. Ale když si mě někdo objedná, já to nechám na repertoáru, včetně tohodle a včetně těch šitíček a prostě jako to dostane a můžou si to vyplnit, ale už prostě jako soutěžit asi už nebudem, no ale můžou si to, to je hezký domácí úkol, akorát, že tady je napsaná soutěž, že se vyhrává. Jasně. Možná to předělám a vytisknu to bez výhry jakože domácí úkol. Můžou si mě objednat, kde se ptáš? Normálně na mojí televizi Krejčík Honza TV nebo Krejčík Honza CZ, nebo to dají na Facebooku, nebo na to a zavolaj si Krejčíka a můžu si mě normálně objednat na představení. Napíšu objednávku, Krejčíku přijeď, já tam přijedu a nebo se to může udělat v divadle. V září a v říjnu mají narozeniny moje děti. No. Ano, já můžu potvrdit, že u mě Krejčík Honza byl taky na narozeninách. No. Spojili jsme to taky s jedním reunionem jedné kapely. A teď tady mám takovou věc na tebe. Ty teda jezdíš sám. No. V podstatě ti ubývají náhradní díly u auta. S tebou nechce už jezdit ani vejfuk. Já jsem viděl video, Pepa viděl video, Pepa. Kde jsme my dva. Samozřejmě. Viděl, jo. Auto, který nemá výfuk. No. Takže s tebou už ani výfuk nejezdí. No. Jak je to možný? No tak jsem pořídil elektrický auto, no. Konečně šetřím to. Já jsem starý, já potřebuji, to jezdilo za mě trošku, takže mám Teslu, jsem si koupil Y, teda ten starší, ne teďka ten Uniper, ten model. No a hlavně důležitý, co je teda, Pepo, to já nevím, jestli to víš, ale kde myslíš, že mám havarijní a povinný ručení, no, kde myslíš, že jsem pojištěný, co myslíš, no hádej, zkus. No tady u Michala. No jasně, no, dostal jsem jako to a když je spolupráce, já to takhle prostě mám a to není o tom, že se známe dlouho, ale hlavně prostě, já nevím, tak já mám svýho automechanika, teď už ho nepotřebuju, protože mi to Elon posílá všechno přes satelit, ty opravy, ale mám svýho pojišťováka, mám lidi, kterým věřím. Hele, já nevím, jak to máte vy, ale já prostě už mám za ty léta, 57, mám prostě svýho obkladače, svýho zedníka, svýho automechanika, svýho pojišťováka, svýho finančního poradce, svoji ženu,
jo. Jakože mám lidi, na které se můžu spolehnout, já už moc neriskuju, já už jsem jako zvyklý. Neříkám, že nepřijde někdo, do mě překvapí, ale většinou jdu po jistotě, protože jsem věděl, že ten Míša mi to udělá tak, aby tam něco nechybělo. No, jo? Já potvrdím, že to bude i v dnešní době i u mladších, tak Spolehnu je to pořád stejný. Že taky mám svýho mechanika, svýho pojišťováka, člověka, který se o mě stará, svýho právníka, svýho doktora. Je to normální, věříme prostě těm... No, ale já nevyžaduju výhody, Pepo. Jako já nechci žádný výhody nebo nadstandardní věci nebo tak. To Míša prostě co může, tak pro mě udělá určitě, to já to vím. A prostě když mi napíše nějakou cenu, tak já vím, že to prostě takhle je. A v jeho případě třeba mám pocit, že ani netendroval, nebo jsem se podíval zběžně, je to dobrý se podívat, jestli to, ale prostě jsem měl jako tu nejlepší možnou cenu, ale ono kolikrát víš, ta cena není úplně to nejdůležitější. A samozřejmě on dostal tu nejlepší cenu, ale... To jo, to využil si nějakou nabídku, kterou můžeš jako ze své pozice dát určitě, máš nějaké prostě možnosti, ale co chci říct je to, že ta cena není až tak nejdůležitější. Já vím, že tam nebude žádná jako klička, jako kdy prostě bych najednou koukal a zjistil, že třeba mi to nikdo nezaplatí, protože Michal řekl, tohle tam mít musíš, tohle je zbytečný, udělá to. Jako prostě, když si Michal ode mě objedná dětskou písničku, tak ji bude mít tak, aby se dětem líbila a aby prostě to, nebo když jsem dělal pro váš podcast jako tak to dělám tak, aby to prostě bylo. A on se na mě, jak to říkal, že si myslel, že to nějak udělám a já jsem to udělal po svém. A ty už se na mě spolehá, protože víš, že to vím a já se na ně spolehnu v tomhle tom, protože tak to musí být a mě třeba rozčilují věci a já to řeknu, já jsem teďka si vyhlídnul jednu parcelu, Míšo, a představ si, jsem se na ní přijel podívat, chtěl jsem jako nějaký kousek pozemku a realitka vyštrachala, že nějaký barák má pozemek, ale že půlku nevlastní ten barák, ale že to má někdo z vlastnice jiný. Od jeho dědiců to koupili a nabídli to ty paní těm majitelům toho baráku, kteří si mysleli celý život, že ten pozemek je jejich za 399 000. A teď stojí 103 000 a je to na realice, protože paní to nechce dát 390, nabídla jim 50. A já tam přijel a paní povídá, no to nekoukejte tamhle, to je půlka naší zahrady. Já říkal, a ty tam stál její manžel takhle. Co tam děláte v Kraťasech? Já jsem říkal, no tak to už bych si asi nekoupil, když to vidím, jako to asi to dělá záměrně, aby to nikdo nekoupil, jo. A bude tady separák blízko. No a já jsem jako povídám paní, no tak to by měli normálně přijít a dohodnout se s vámi, ta zahrada patří k vám, patří to k vašemu baráku, tady ten zisk je druhotný, jakoby to má být prostě po správnu to má být, tak o tom mluvím, že by se ty věci měly dělat jako po správnu. Když prostě, já třeba, když si Michal ode mě objedná něco, jo, třeba řekne, udělej mi festival. A já mu neřeknu, Míšo, vem si to nejdražší jeviště, to nejnovější s těmi největšíma letkama. Nebo řeknu, jo, vezmi si to, bude tady 800 000 lidí, ať ti nalákáš, nebo něco, jako to, ale řeknu, to nedělej. Víš, jako, a on to dělá, tu práci dělá a ví, že tohle potřebuji 100%, ale tohle je pro mě zbytečný, protože třeba pojištění vejfuku mi škrtnul u ty Tesly. Nevím proč. Já taky ne. Já jsem si chtěl pojistit vejfuk a on mi to zakázal. On na něm pěl a pak když jsme objeli auto při focení samozřejmě. Tak jsme zjistili, že to vejfuk nemá. Nicméně teda, promiň, že tě přerušu, ale ty jsi u mě, když jsem si u tebe objednával jeviště, nebo písničku, nebo tu produkci, takže ty jsi zjistil nějaké moje potřeby, nějakým způsobem si mě zanalyzoval. No, tak to vím, to dělám. Dělal jsem to jako pro sebe, nebo pro svoji sérii. A když já tobě vlastně jsem dělal na míru vlastně to pojištění auta, tak nějakým způsobem taky jsem tě zanalyzoval, co vlastně ty potřebuješ, že vejfuk nepotřebuješ, tak ti ho tam nebudu spát. Takže o tomhle asi mluvíš, že v podstatě je potřeba toho člověka vyzpovídat, mít s ním nějaký vztah. A trošku ho zanalyzovat. Přece nikomu neprodáš pojistku na barák, když ho nemáš, že jo? Rozumíš, jo? To prostě, já si myslím, že tady nějaká solidnost a takže je to úplně normální, že se člověka zeptáme my, že se ptáme na určitý údaje, aby jsme mu to prostě správně No jasně, a musíte mu tomu udělat solidně a já to říkám ne proto, že by to byl kámoš, nebo ne to, prostě už jsme tohle udělali, jo, prostě jsme to připravili a já přemýšlím na tom šitíčku, když mi ho podáš ještě Pepo, tak tam je prostě normální generály česká, že jsou tam všichni partneři, jo,
A já prostě s tou péčí přemýšlím o tom, aby to pro ně, když mě někdo podporuje, tak aby to pro něj mělo přínos, jak to nemá smysl, že jo? Aby to bylo a pro mě je to prostě jakoby důležitý a snažím se, a já hlavně třeba nemluvím na jevišti prostě, neříkám dvojsmysly, jako že bych jako něco to, neuvidíš mě s plechovkou piva, neuvidíš mě s flaškou birelu ani na jevišti. Já jsem jednou si koupil birel a šel jsem přes jeviště a teď jsem si uvědomil, že ty děti jakoby vidějí pivo. Takže se mi to nemusítíš, to nesmí, to nerozlišují. To znamená, paní mi přišla a to se dá ani birel, já říkám, no neexistuje. Děti prostě mě nesmějí vidět s cigaretou, děti mě nesmějí vidět s alkoholem a to je zásada prostě, a že by se mě mělo táhnout jako něco, to v žádném případě. A ta práce musí být odvedená prostě skvěle, jo, jak říkám, prostě nalevo je srdíčko, že napravo tak je to vidět, že děláš to 20 let a ty úspěchy jsou a určitě to není jednoduchý. Ne. Já to obdivuju, protože to je dřina, může ti být špatně, ti může být nemoc nějaká a podobně, vím, že měli jsme společný koncert, nebylo ti dobře, museli jsme to naskoušet a ty jsi prostě to musel udělat. A teď, když si to představím, že ty opravdu každý den máš představení a musíš, tak tohle je, jako to je náročná věc, to obdivuju teda. No. A Honzo, a co je vlastně tvůj drive in life? Co vlastně je ten pohon toho života tvýho? Co vlastně jakoby tě žene dál? Něco po sobě zanechat, no. Prostě, aby tady po mně něco zůstalo. Tak jsem neměl ještě, chtěl jsem být rokový bubeník a zpěvák, to se mi nepovedlo, tak jsem tu boudu prostřelil kryčíkem, no. To nevadí, jak mi to říkal náš zvukař Pavel Wagner, co vyráběl bedny. Pamatuješ z Pavla, co dělal bedny? Pavel Wagner z Vojtym V dělal bedny, reproduktorový soustavy dělal. Tak chodil se na zábavy, takže víš, ty bedny, co tam stály, to on vyráběl. A on vždycky říkal, že je jedno, čím se prostřelíš to víko, jako je to jedno, čím to bude prostě, jako když chceš jako něco jako dokázat. Takže prostě já jsem chtěl být slavný rockový bubeník a zpěvák a jezdím a dělám Krejčíka 20 let a to je jedno, ale prostě to musí přijít sám. Já nevím, proč ty jsi pojišťovák a proč ty jsi prostě jakoby Pepa je poradce finanční, že jo? Vy jste poradci finanční oba, že jo? No, to dělá. My budeme mít speciální díly u nás, medailonky, tam se to dozvíte. Hele, a tak jak se k tomu dostaneš, já bych třeba do tebe, Habery, nikdy neřekl, že bys mohl si vzít jako kvádro a jít někde na slušňáka, jakoby někomu... To v roce 90 asi. No. Nemyslel, no, ti to nenapadne třeba, že si to k tomu člověku jako neto... Hele, a já ti řeknu, jak dělám pro ty děti v tom kostýmu, tak dříve, já jsem se to nikdy nestyděl, jo, ale představ si, převlíkáš se někde za jevištěm, přijde tam pán třeba nebo kolo, nebudou lidi a vidějí tě, že jako si oblíkáš. A já na ně zamávám a pozdravím a tohle dneska už je to tak jako... Přišel za mnou starosta v Přelouči a povídá, hele, krásný, ale jak tohle můžeš dělat, že lezeš do těch hadrů a děláš pro děti. Já říkám, pane starosto, já si s tím převlíkám mozek, jako, já si vemu ty hadry, ty žlutý a oblíknu si mozek, takže vlastně v tu chvíli, když já mám ty lacle pocať a už tu chvíli začnu blbnout, už vymýšlím a jak to dám na ramena a dám si čapku, tak je hotovo a začnu blbnout, začne mi být těch 8 roků a začnu vymýšlet, ale já už vymýšlím v civilu a já už, Míšo, jsem Krejčík Honza, na ně už volají děti, ale Krejčíku, já říkám čau, pojď. Šaty dělají člověka, a ty kostýmy dělají taky. Člověka. Větší děti už vidí, že se převlíkám, tak už jako neto, ale když jdou rodiče s malým dítětem, třeba 5letým a řeknou, ale vždycky, podívej se, kdo to je, já jsem v civilu, jo. Já říkám, já jsem Háter Pepa. Já jsem Háter Krejčíka Honzy, protože nechci, aby ty děti jako při tom klanění ztrácely tu iluzi. Oni mají rádi ten podvod. Když si na to přijdou sami, jako ten klučina, ne za jeviště a řekli, že to nechce, tak prosím. A ty nesmí zklamat. A mě se bály moje děti v hadrech doma, když byli malí před 20 lety, a cizí děti se mě bály v civilu. Protože mě zná, a ty na tebe koukají a vidějí, že máš brejle, tak proto říkám, já jsem Háter Pepa, vy znáte určitě Krejčíka Honzu, že to je můj bratr. A ještě říkám, nemohli byste mu domluvit trošku, až aby na mě byl hodnější, víš, jako že to takhle jako zahraju. A nebo jedna holčička má ráda Honzu, jako mě, a i Krejčíka Honzu. Je to Tomáše Březiny, toho DJ, dcera. A ona
mě dala čokoládu pro krejčíka Honzu, když jsme tam byli na návštěvě, tak abych mu ji předal. Takže to si najděte na YouTube u mě nebo na Facebooku, to je video, kdy já jako krejčík Honza děkuju za tu čokoládu a volám na Pepu, který okopává zahrádku. Pepo, děkuju, Pepa mi předal tu čokoládu. Pepo, seš tam a otočím kameru na ně, tam běhá v záhonku, okopávám. Jo, předal jsem to, taky tě zdravím, jo. A ona si vymyslela, že nás chce oba. No. Takže jestli jste viděli tátu v sukních, jak se převlíkal na tom záchodě v té restauraci a lítal tam, takže oni přijedou k nám a je vymyšlený, že já se vemu, že já si hadry dám někde do boudy a vždycky jako se omluvím, že se jdu vyčurat a přijdu jako krejčík a zase vrátím, přijdu jako Honza a že prostě jí to uděláme tu radost, aby ve svých 8 letech pořád věřila na toho Ježíška, na to, že ten krejčík je opravdický a jako to mají děti, tak až si na to sami přijdou, tak to nikomu neřeknou, nechaj si to, víš? Jo? A nebo to budou hrát dál s tebou. Nebo já věřím tomu, že ona je schopná to hrát do 20 a bude, to už pak víš, ale říkáš to svým dětem a tu kouzlo jim jako přednášíš, jo? Je to jako Ježíšek. Ona by to pro mě udělala, já věřím tomu, až bude mít, že ona přijde na představení a věřím tomu, že by jako dokázala, že bych říkal, počkej, ty nevíš, že se převlíkám? A ona by řekla, já to vím, já už to vím od 6 a já to na tebe hraju. Já věřím, jako já si dokonce myslím, že ona třeba to jako už jako tuší, jak to je. A nechce si to přiznat. Ne, vlastně to chce nechat. Honzo, ty taky teda, teď jsi zmínil, že máš nějaký videa, máš nějakou televizi a podobně, to znamená, ty jedeš i přes sociální sítě a podobně, nebo jsi tam aktivní, vím, jak jsi k tomu přišel? Je velký problém s tou přenositelností, čili někoho ovlivní, někoho se někam jako dostaneš, jo, ale stejně je nejlepší ten osobní kontakt a to, že tě vidí v tom divadle a vidí, jak to funguje, jak reagují ostatní, jo. Je to tak, já kdybych tu parcelu neviděl toho chlapa, jak stojí na zápraží v těch trenkách a řve, co tam děláte, tak já bych si ji koupil, postavil bych si tam chalupu a zjistil jsem, že mám nesnesitelného souseda. Takže jsou určitý úkony a podobně, kdy stále je ten fyzický kontakt prostě důležitý. V naší práci, jasně, i v mojí práci. práci. Ne všechno se dá udělat na internetu, ale ptát se na sociální sítě, já myslím, že jako díky tomu, že jako v těch médiích už se zábava moc nedělá, v televizi a tak, takže je to, hele, to je ohromný kouzlo. Já hraju na anglické ambasádě, já hraju tamhle, rozumíš, jo? Na druhé straně světa si mě pouštěj. Jo, mám prostě zprávy o tom, kde, jo, a to by se mi prostě bez sociálních sítí asi nepovedlo, aby se na mě koukali někde v Austrálii třeba, jo? Vlastně. Víš, jak to myslím, Novoroci, jo, nebo tak, no, takže prostě je to velký, je to velká věc. To ti potvrdím, že zrovna třeba pro mě ty sociální sítě mají vyšší význam než televize, protože já osobně už ty televizní programy to zrušil. Dnes už je to spíše na těch internetových platformách, že si tam pustím sem tam nějaký film, ale pořady už já taky vlastně nesleduju. Takže to, co já nenajdu na sociálních sítích nebo někde v prohlížečích, někde ve zprávách, tak se k tomu nedostanu. Netflix, ukázala mi to nejstarší dcera, já jsem věděl, o co jde, a když jsem viděl, že si můžu v obýváku pustit film, v koupelně si ho dopustit, jo, nebo v koupelně si pustit druhou část a pak si ho pustit v ložnici na mobilu, tak jsem okamžitě všem jako dětem koupil Netflix, jako celou jako pro rodinu a nasdílel jsem jim to, protože si prostě myslím, že tyhle věci, kdyby těm starším lidem jako babičkám bylo dneska těch třeba 15, tak na tom budou ujíždět. Hele, jakmile byly data, mobilní data, jako plný data, bez omezení, protože co dělali děti ve škole? No, hledali Wi-Fi a šetřili si data mobilní. A já, když jsem to, protože já mám plný data bez omezení, takže všechny moje děti dostaly automaticky jako data bez omezení, protože když táta to má, proč by to nemohly mít děti a pro ně je to velký zdroj informací, všeho, že jo. A ten stream a tyhle věci, no tak já třeba nemám reklamy rád, tak se radši zaplatím a koukám se na to v kuse. Jo, já se chci koukat na reklamy a oni do toho spou film, že jo. Jo, rozumíš, tak... To bylo dříve přece, na reklamy. Jo, já se koukám na reklamy a koukám a teď film, že jo, takže to chci obráceně. A moje děti to jako, takže moje děti měly plný data, takže Lucka jela na tábor a celý tábor jel na její... Celý tábor jel na její, jak se to jmenuje? Na hotspot, takže ona zapla hotspot, já říkám, Lucko, ty máš 95 GB na týden, jo. 95 GB stažený.
No a když přišel tenhle Netflix, takže já jsem toho velký příznivec, protože, Míšo, já si myslím, že je to o odpovědnosti, že ten telefon buď to můžeš položit na noční stolek a vzít si knížku a číst si, protože víš, že ti to škodí a že blbě se spí, když člověk čumí do těch věcí, nebo si zapnul aspoň hnědej obrazovku. A je to o té odpovědnosti. Když to neuděláš a budeš na tom chtít bejt, tak na tom budeš furt a budeš na tom pořád. A musíš si to uvědomit a když dětem řekneš zákaz, počítač hodinu denně, ne, to nefunguje. Pak přijdou synovci a všichni a sedějí u Wi-Fi na patře a smažejí hry a hrajou Xbox a spocený, protože to doma nemají a mají to jenom na půl hodiny denně a celý odpoledne u babičky po obědě tam jedou. Takže já jsem dětem všechno povolil, akorát takový ty, jako nechtěl jsem, aby brali drogy, aby prostě zbytečně nezačínali kouřit a tak, jako aby tak trošku jako přidržovat. Ale myslím si, že jakoby zakázaného ovoce největší krajíc a bylo to tak, že ty moje děti sice jako byly, že třeba hrajou hry a baví je to, ale jak to mají jakoby dovolený a mají všechno, tak to prostě neřeší. Tak prostě najednou ten telefon ležel v koutě tamhle a oni si pletli třeba. Jo? Ale offline jsem jednou udělal dětem. Když jako byli moc na telefonech, tak jsem udělal offline. Víš, co to je offline? Rozdal jsem starý Motorola, víš, s modrým displejem, víš jak, jo. A už jsme u toho, my jsme jedno téma jsme zapomněli a to byly ty tvoje elektromotory. Ty vlastně, že máš teď elektrický auto, není vůbec náhoda, takže o tom teď přemýšlím. Na tomu rozumím, no. Ty jsi měl firmu na opravu elektromotorů, je to tak? No, tak já jsem elektrikář. Jako God, tak jsem taky elektrikář. Já jsem mechanik souborových zařízení, revizní technik, já jsem byl vyučený pro Žil Nymburk a dělal jsem elektrikáře, pak jsem dělal revizáka a pak táta byl taky výborný elektrikář, kromě že byl muzikant, protože já nemohl na konzervatoř. Já jsem chtěl jít na bicí a táta mi řekl, že to není práce. Takže jsem šel se vyučit elektrikářem a přitom jsem bubnoval v všech svých kapelách a v těch projektech. No a dopadlo to tak, že táta ve 53 zemřel, nechal mi fabriku na motory, takže, a to já jsem hrál už divadlo, protože moc ty rodiče s tátou moc dělat nemůžeš. On chtěl, abych dělal jenom pro něj a abych si svoji agenturu zrušil. No a já jsem řekl, že ne. Já jsem říkal, tak já ti pomůžu, já ti udělám plakáty, já ti udělám promo, ne. No tak to dopadlo, že zemřel a nechal mi prostě fabriku a dluhy. A já jsem splácel jeho dluhy a převzal jsem tu opravnu motoru a vzadu jsem si udělal ve statku studio nahrávací, který to, takže já jsem vlastně měl. Vinárnu. Takže já měl agenturu, vinárna tam byla za táty, za mě už ne. To se jmenovalo Ukulele, ta vinárna. Ukulele, jako Holzman to říkal. Tak si zahrajeme. Ukulele, tak si zahrajeme. Dobře. Honza Vávra, alias Krejčí Honza. Ahoj. Krejčí Honza. Vítej. Ahoj, Pepo. Ahoj. Brejle sundaný. Tak takhle mě znají děti v celé republice, na Slovensku a na různých velvyslanectvích a tam, kam jezdí český děti s rodičema. Vítám po celém světě. Tak si dáme písničku? Tak to je Krejčí Honza. Dáme si písničku? Dáme si písničku. Zaspíváme si, pane učiteli. Ty nám nejdřív udělej chviličku, přepni se do Krejčíka Honzy. Úplně. Chceš, abych se úplně přepnul do Krejčíka? 3, 2, 1, teď. Ahoj kluci a holky, ahoj maminky a tatínkové, tady je Krejčík Honza a těším se, že si společně zaspíváme. Míšo, pamatuješ si nějakou písničku, no. Co? Zaspíváme si, tak jo. Tak jo. No, převlík jsem si mozek, jak jsem říkal, vemu si kost. Takže my tady zcela náhodou máme knoflíkové ukulele, to je jediné ukulele na světě, které vypadá jako knoflík. Jak jistě víš, jako zkušený kytarista, ukulele má 1 díru a moje ukulele krejčovské má 4 dírky jako knoflík a vyrobil mi ho Honza Huk z Klobuk u Brna, to je kytarový, vyrábí kytary, to je prostě kytarový mistr a tohle je smrk, tohle je jasan, tohle je javor a tohle je kořenové dřevo. Tady byly knoflíky, ale on když to zbrousil, tak ty dírky zmizely, tak tam dal normálně perly. Jasan. A tady je co? Ne jasan. Jo, jasan. Smrk, tady je jasan, tady je javor a tady je logo jehlička z nití. Vidíš? Tak dáme písničku. Dej písničku. Písnička je z představení Cestou necestou a jmenuje se Přes ulici. Tak uděláme nácvik, chlapci, a pak si to zaspíváme tamhle. Ale že nám něco zahrajeme.
Tak já znám CDčko tvoje z roku 2008, ale... Takže dáme si, jmenuje se to Přes ulici a je to S cestou, necestou a zpívá se Chyť se mámy za sukni. Tak si to poslechněte a pak si to zaspíváme všichni. Chyť se mámy za sukni, drž se ji a necukni, kdo tě chytne za ruku, v tátovi máš za ruku. Tak a teď spolu, jo? Takže připravte si hlasivky, zavolejte děti a dáme si Přes ulici. Zpívá Pepa a Michal, pojďte nám pomoct. Chyť se mámy za sukni, jo? Jedem. Chyť se mámy za sukni, drž se ji a necukni, kdo tě chytne za ruku, v tátovi máš za ruku. Mějte se krásně, přátelé. Děkujeme. Budeme se loučit. To jsme mohli pokračovat v tom. Já bych se chtěl rozloučit. Nešlo by to. Kdybychom se společně rozloučili, co říkáte? Jak to končíte, ten váš podcast tady? My končíme náš podcast, tak jak začínáme. Takže vážení diváci. Ahoj, dobrý den. Ahoj, nashledanou. Ahoj, dobrý den. Mějte se krásně, děkujeme. Děkujeme za pozornost. A já děkuju za pozvání, Míšo, tobě, po tebe, že jsem tě poznal. Ahoj, děti si se mnou dávají 5 vždycky, takže tak ahoj. Čau a díky za pozornost. Mějte se krásně. Ahoj. Co v životě tě zajímá? Drive in life. A co tě žene dál? Já se ptám, co ty všechno dovedeš? Drive in life. Zda řekneš to i nám.